Zdravím, mí přátelé. Teda co? Dneska jsem se napojil na server Krataria. Rovnou jsem si zde koupil rank Elite. A dneska se jdeme podívat na to, co tady mají za minihry. Rovnou se napojíme na Survival. Tady mají nějaký teda parkour. Nebo já nevím jak vy asi ne. Ale já se znám osobně s majitelem, takže tak. Tady mají nějaký parkour. Takovej mid. Jo, mimochodem, kdybyste se ptali, proč sakra nemají na survival lobby normálně ty věci, co máte potom v survivalu, pokud jste si samozřejmě nemysleli, že žádný nemám, což byste byli teda zlobiví, tak je to kvůli tomu, že on to zkoušel majitel propojit jakoby ty světy, ale to bylo, že tam jsou i bedny. Tady je mimochodem, tady už jsem na našem ostrově, že tam mají ty bedny, když dáte třeba, mám taky podstaveno warp bedny, tak to bude fungovat. Tady mají prostě bedny různýho druhu a ono to bylo tak, že to, co jste otevřeli z té bedny, tak jste normálně získali, potom jste se připojili do survivalu jako takovýho, tam už jste tu věc neměli, tak jste si řekli, tyjo, to je blbost, tak já se jdu zase připojit, to jdu teda ještě zkusit na to survival lobby a tam už jste to taky neměli. Takže to byl takový bug a buď to nechtěl fixnout, anebo to ani nevěděl spíš jak to fixnout, takže se na to vykašlal. A to je příběh o tom, jak to, že tady nejsou věci. A já jdu teda zase na ostrov a tam už vás uvítám. Zde zatím. Já vás vítám na mém ostrově, a Barikově ostrově. Barik se teď momentálně teda nenapojí, ale jak vidíte, mám Elite. Jasný, že jsem si to koupil. Napište schválně do komentářů, jestli si mám koupit nějaký jako lepší rank, nebo si nechat ten Elite. Jak tady vidíte, tady dýně, tohle je taky dýně, až bude Halloween, tak to tady jako zapálíme, než tohle schoří ta dýně, jakože to prostě rozsvítíme všechno. Tohle je teda náš ostrov. Pokud se vám líbí, tak dejte like na tohle video. A takhle nějak vypadá survival. To se tady celkem líbí, je to v podstatě normální survival. A akorát tady mají ty ranky výhody, ale tak to mají všude, víceméně. Takže tohle je asi tak k survivalu, já teď jdu zase na lobíčko. Celkem se to teda laguje, ježišmarja, můj ping. FPS, kolik mám FPS? To nevidím. Absolutně to nevidím. 24 FPS, ježišmarja. Snad zježím. Už na to nejsem zvyknutý.
Takže dál tady mají třeba minihry. Tady máte prostě napiš lomeno BV join nové 1, to se připojíte logicky na Bed Wars. No, lomeno BV join Cake Wars, tak to se připojíte prostě na Cake Wars. Potom tady máte Skywars join menu. A to tady máte 2 arény a až kdyby tady bylo víc lidí, takhle to vypadá, takhle nějak. No, teď se odsaď nedostanu. Tohle je zrovna ta větší aréna. Takhle nějak to vypadá na Bed Wars, prostě vypadá to víceméně jako na Hypixelu, ale je to úplně jiný než na Hypixelu, je to takový zajímavý, určitě jako ne, že by to bylo vyloženě kopírování, ale není to taky zrovna originální. A Cake Wars, tak to je taky, mám taky pocit, protože Agotič je vysoký level programátora, tak tady už se nespawnáte dokonce ani tam na nějakým tam horním spawnu, ale tady už jste rovnou na té mapě. Fly si teda asi dávat teďko nebudu, takhle nějak to tady prostě vypadá. Prostě originální mapa z Hypixelu. Jak bych to tak řekl, a to je asi všechno k tomuhle. Takže to jsou minihry. Zase uličko, jo, tedy tenhle pressure plate, tady prostě zapínáte, to je takový postížený. Tady splív. Teď ten asi nějak nefunguje teď. To nevím. Kit PvP, prostě co bych vám k tomu mohl sakra říct, prostě normální kit PvP, tady máte nějaký kity, spawnáte se rovnou tady. Když si dáte kit, tak no, tak to ještě teda pan Agotič nedoprogramoval. Nebo on teď přicházel prostě, aby ty ranky vypadaly jinak a byly takhle, i když prostě vidíte sebe jako entitu. Takže na tom ještě musí trošku zapracovat. Teď to zase celkem přidělávali, tady dost malý admin tým, mimochodem jeden helper, jeden admin a že jo, jak jinak než jeden majitel. A to je asi tak možná všechno k tomuhle serveru. No ještě Skyblock a OneBlock, to ani nehraju upřímně. To mě ani tak nebaví. Prostě normálně. Napišlo jméno aby si joinul aby se sportnul do svého světa, napišlo jméno Island, create jméno, jo. No, takže to tady mají takhle. Mě asi nejvíc osobně baví survival a tímto bych se s váma asi už rozloučil. Tohle video bude krátký, ale asi až tak hodně krátký nebude. Tak čau. Čau.